Takže ahoj, já jsem Martin a vítám vás u videa. A kámoš mi radil, ať si už dám intro, ale já nevím, jak se dává. Ale jak jste podle názvu poznali, se budu určitě jednat o knihy, které mám také vedle mě. Tak ne, ale první, to už mám tady tak dlouho, už tak, ačkej. Už tak skoro 2 měsíce? Jo, 2 měsíce a půl. Asi. Myslím, jo, když tak. Tohle. Ale tady mám komiks Sims na BT. Aha, tak se nejde vidět. Komiks Sims, tak zase ne. Tak počkejte. No takhle. Jo, už to jde. Komik Sims na BT. Já jsem to radši musel. Já jsem si to prostě musel i vybarvit. Protože mi to nedalo prostě najevo. To se to vybral takhle. Takhle vlastně vidíte. A to je no. A prostě to je prostě, to je prostě tady všechno o Bartovi. A prostě příběh první je, že prostě Bart Simpson je ředitel Simpson. Ale, já jsem, mi to vlastně nebudu platit, takže já nevím, že... Jo, takže, dostaní na www.obchod.krev na tku, to je tam. .cz, anebo u dobrých knih kupců. A tohle je zrovna 10. číslo a 4. ročník. A myslím, že a tady by bylo napsané, že každý rok se vychází jenom jedno, ale potom jsou taky ještě takové knížečky. Takže. Zase tady jsou takové knížečky, ještě vlastně to bylo tady knížečky, ale to je spíš jako takhle, a jestli byste nechtěli, aby vám přišel žádný, a druhý tady je, to je prostě hrozný tohleto. Počkej, toto bylo, někde bylo, to jenom. Prostě, tady prostě popisuje Milhouse. Jak má, počkej, tady? Ne. Tak to je jedno. Tak prostě je Milhouseův návod, jak být v pohodě. To vám musím prostě ukázat. Rup. Tady je rup. Ale ne, jsem taky další další, počkej, to někdy bylo. Je to malý, nemám být, tak to je jedno. Ale taky potom ještě krátký komiks o Garfieldovi. Proboha, to jsou ještě další knížky. Garfield je výlupek. Asi myslím od banánu. Garfield byl vážený. Potom v čokoládě. Zasloužený přídavek a zvažuje možnosti. Tady vypadá, jakože spíš zvažuje ty možnosti tak, že prostě mě váží ty, jo, spíš, jo, váží prostě váží ty jídla, ale to jsem to nechtěl. A potom tady je Ralph si bere po naučení. To by tak asi bylo pro boha, tady to je taky. Ale, jestli jste podle názvu poznali, tak to bude knížky od Jaroslava Foglara. Tady mám ještě jednu detektivku. Ale, tak mám, počkej, tak já, tahle, Hoši od Bobří řeky, úplně první. To jsem ještě nečetl. Ale, co jsem vůbec nevěděl, že mám doma, Strach nad Bobří řekou, jsem vůbec nevěděl. A další knížky, takže ti hoši. Jo a teď je potom tohle je myslím první vydání. První vydání 13. Jo, sebrané, tak to ne. Aha, tak je ne, to nebude tady. Tak, taky ne, takže to je tak jedna a protože když tady není obrázek, tak je to prostě druhý, tak počkej.
Tohle je, myslím, když je taky jenom obrázek, tak to je, tohle je originál. Originál, je to bylo vydány. Já se radši ještě podívám, protože vám nechci lhát. A prostě tady jsou všichni bobříky. Tak zase nevidíte. A já jim přečtu, tak je první. Bobřík mrštosti, míření, záchrany, čtyřka plavce, bobřík činů, bobřík odvahy, květin, velkého mlčení, devítka osamělosti, zručnosti, síly, hladu, ušlechtilosti a to všechno. Ale já jsem slyšel, že tohle se už nikde nedá sehnat. Takže já se vám moc omlouvám, ale fakt se to nikde v prý nedá sehnat. Ale já jsem dneska vůbec nechtěl točit, protože jsem nechtěl, jsem byl prostě vyčerpaný. I jsme dneska měli 4 hodiny, ale stejně, jsem mi nedá, počkej, co je tohle? Tohle, co to tady bylo? Tak to nic, a tohle další knížka, která je, myslím, už originál, nebo to je stará, je originál nebo stará. Podívá, smazit na to nic. To tady asi taky nebude. Ne, ty, a já vím, že to tady někde nebylo. A fakt to někde bylo, to já vám fakt nechci lhát, ale fakt to někde bylo. Olympia, ne, tak fakt, ale čekej. Stránce taky, brzy se s nima tady kje. Já jsem si řekl, dneska to žijí buď Slytherio, anebo Agárko. A nějak jsem nechtěla do toho. Zase rozhodně se natočím, ale nechtěla jsem mi fakt. Takže, zase zima, ale, a když to je, aha. Takže se rovná čtu. Tak mi dala, ještě co? To je fakt není, to je jedno. To je jedno. Ale potom tady ti. Takže hoši od bobří řeky mám tady. Potom je tábor smutky. Ne. Když dům přichází, potom přístav volá pod junáckou vlajkou. Potom, jo, já vám řeknu, jaký jsem četl. Takže jo. Tohle. Potom 90 pokračuje, takže je nejdřív 90 pokračuje, takže no tak no. Nejdřív mě ulejil tohle. Jsem tak přečetla, jsem tak dva. A potom jsem si všiml, že to má i můj prostě jsem, já mu neříkám strýc, jo, a prostě neříkám, a prostě mu říkám normálně Michal. Protože to ještě můj strýc nebylo. Ale prostě měl pod junáčky, jo, 90 pokračuje, to bylo nejlepší. Ale potom jsem si říkal ještě zahra Hlavolamu. Jako ne, jako Hlavolam, jo. Tam normální hra. Ale to prostě se vlastně prostě, no tak trošku to je hra. Ale potom, teďka tu, takže jsem od začátku. Hoši od bobří řeky, když přístav volá, když duben přichází, to samozřejmě hledě hrává, co? Potom přístav volá pod junáckou vlajkou, potom 90 pokračuje, záhada hlavo, jo, zahrada Hlavolamu, stínada se bouří, tajemství velkého Vonta. Strach nad bobří řekou, to je toho knížka, tady to je spíš tak, to je spíš taková, tady si to prostě tady číst, vidíte, to se začíná tady odsuď, a to je prostě hrozný, ale tady, to je prostě lepší. Potom, strkne bohuží, stávo smůlí, chata vězený kotlině, boj o první místo, jichu vyhrá se. Takže luk ne, natáhnem luk a bum, šíp pro mě, a ne. Potom, jichá ta věc, očkej, tajemná řásnovka, potom boj o historii svorné sedmi, to myslím od toho jako, to je prostě o tom, to myslím o tom Jaroslavovi,
Počkej, je to Jaroslav, doufám. Jo, dobrý. Potom pokračeného delfína, Kronika ztracené stopy, nebo to bylo ono. Náš oddíl! Dobrodružství v zemi nikoho. A modrá rokle. Ale ještě tady mám, ale tady v tomhle je docela dobrý, že tady i prostě i písnička. Já tady musím, no tak já to musím najít, jestli to tady najdu. No nic. Počkej, co? Já budu si dlouhle. Jak si silný, počkej. Bo někdo tady kde. To je fakt někdo musí být. To je prostě, no a prostě taky písnička. To taky nevím, jak se jmenuje. Tak asi začnu odpovědět, večera mu to nic. Já jsem se nezval tady večera, tak to je prostě jejich pes. Brrrr. Já nevím, jsem se to začal to. U toho 13 bobříků, ačkej, co? U táborového odhadně, takže se to dá na 55 minut tak. Aha. Říkám, to bude měsíc dní, no, takže já začínám na to 147. Ačkej, je to doufám. Tak, ačkej, tady to není. Počkej, tady to někde, tady to je? Počkej, protože mě napisne úplnku, písem úplnku, třeba vody, to nic. Tak to je strana 36? Já to tady hlídám jako, proč nic. Takže 36. Jo. Nevím, kdy ukážu, 9 šrámů. Pejsek, speed dog. Dog bok. Skryte. Jak to se budu zadat? Že jo, tu písek. Počkejte, mi to je. Tak někdo je? To je to nějaký tip, já to jsem nenajdu. Já ho budu skončit. Tak rychle. Tak já počkej. Já prostě nevím, to je. Já jsem chtěl ještě vám ukážet správnou pěknu na stopě. To je jako detektivka, ale asi ne. Je to jít. Počkej, nejvíce snad se... Počkej, počka, nebylo divu. Do ruky... Veliký bílý měsíc úplnku stoupá po nebi a jeho kouzelný svit září byli všichni bledí jako půlnoční zjevení. Strašidelné stíny se dloužily za nimi a Riky Tanova písničky. Já vám to prostě ukážu, takže tohle by byl konec našeho videa, takže doufám, že se vám líbilo. A já se budu snažit příště mít to už na jinde, takže ahoj a uvidíme se u dalšího videa. Takže nová videa, ahoj.